Ahoj, vítejte v Udělej si sám. Dneska bude zase video se slizem. Mám tady různý slizy, které jsme dělali sami. V různých fakt takových strakatých barvách. No a jsou zavřený v krabičkách nebo případně jedna tady v tom sáčku. No a já je všechny vytáhnu a budu je mixovat. Takže jsou to takový ty DIY slimy, co jsme dělali v minulých měsících. Tohle je ten se squishy. Ten je hodně hezký, průhledný. Tak, to je číslo jedna. Tady je unicorn. Hodně zamixovaný se třpitkama. Tak, to je druhý. Pak tady mám něco takového jako se světlejšího. To je mermaid slime. Taky hodně třpitkovaný. A nádherná barvička. Je takový pevnější než ty druhý slizy. Pak tady mám fialovej. To je fakt taková velká porce. Je hodně taky o dost pevnější než ty první dva. Možná, že tam nebudu dávat, to se ještě rozhodnu. No a pak tady mám tenhle růžovej. Já se dívám možná, že ty dozičky nebyly úplně dovřený, protože je to tak trošku vyschlý. Jsou tam takový průhledný hvězdičky. Ten vypadá taky hodně hezky. Ale nic z něho asi nebude, tyhle dva dáme teda pryč. Jsou fakt zatuhlý, stvrdlý. No a pak tady mám jeden hodně hezký. Je takový třepavý, mi to přijde jak puding. Vypadá fakt hezky. A pak ještě takováhle troška. Růžový. Ten je hodně hezký. Takže vy mě samozřejmě můžete napsat do komentářů, který z těchto slizů je váš favorit. To mě docela zajímá. Tady jsou taky třpitky, ale nejdou tolik vidět. Takže máme jich pět, ty dva jsme vyřadili. No a začneme třeba. Tyhle dva se mi líbí spolu. Růžová a světle modrá. Pak tam přidám tuhle zelenou. Musíme to dobře promíchat, bude to hodně, hodně třpitkovaný. Takže vznikají hezký efekty. Pak přijde ten průhledňák. Ten tam takhle omotám kolem. Takže hodně zajímavá struktura toho slizu. A i ty barvy. No a ještě přijde tenhle. Takže musím říct, že tahle kombinace, aniž bych to čekala, je fakt hodně hezká. Ty barvičky se krásně prolínají. Jdou vidět i ty třpitky, i ty kousíčky, toho squishy. Takže fakt, je to hodně hezký. Fakt, jako je to zábava. A
musím říct, že doufám, že i vám se tohle videjko líbilo tak jako mě, že vás to bavilo. Pokud jo, tak určitě dejte palec nahoru, odebírejte, abyste nepropásli žádný video a já se těším příště. Mějte se moc hezky. Ahoj!